V tomto videu se budeme bavit o čištění pomocí Philips Sonicare AirFloss Ultra. Dozvíte se, jak přístroj funguje, pro koho je určený a jak s ním nejlépe zacházet. AirFloss Ultra je přístroj pro dočištění míst, kam nedosáhne kartáček. Využívá k tomu směs mikrokapiček vody a vzduchu, takže snadno rozruší zubní plak. Vzduch, který je součástí tekutiny, vytváří nepříznivé prostředí pro bezkyslíkaté bakterie, které způsobují záněty dásní. Směs je mezi zuby vstřikována pod vysokým tlakem, který je ale optimalizován tak, aby nezraňoval dásně. AirFloss Ultra doporučujeme pro doplňkové čištění mezizubních prostor a také protetických náhrad zubů, tedy korunek, můstků a implantátů. Také je velmi účinný pro čištění fixních rovnátek. Během ortodontické léčby se totiž velice často mění velikosti mezizubních prostor a kalibrace mezizubních kartáčků je tak časově náročná. V těchto místech můžou vzniknout nepříjemné záněty nebo zubní kas. Proto doporučujeme AirFloss Ultra, který tato místa vyčistí. Nejprve naplníte nádržku v těle přístroje obyčejnou vodou nebo antimikrobiální ústní vodou. Dále nastavíte jeden, dvojí nebo trojí prostřik. Poté přiložíte konec trysky kolmo k místu u dásně, kde se dotýkají dva sousedící zuby a zmáčknete aktivační tlačítko. Nezapomeňte, že mezizubní prostory je nutné čistit z obou stran. Pokud přístroj používáte k čištění implantátů, postup je stejný. Ovšem v případě můstku nezapomeňte vyčistit celý mezičlen. Při pravidelném používání je vhodné vždy po půl roce vyměnit odnímatelnou trysku. Pamatujte, že čistit mezizubní prostor je stejně důležité jako běžné čištění zubů.